Děkuji, dobrý večer. Děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Chtěl bych říct, já nemám žádnou radost z toho Brexitu, z odchodu Británie z Evropské unie. Jednak si myslím, že Británie byla vynikajícím partnerem pro to evropské společenství. Důležitá země s velkou, silnou, zkušenou armádou a tak dále a tak dále. Na druhou stranu, všimněte si, co nám Brexit ukazuje, pokud jde o nás, protože to mě začíná se zdát ohromně zajímavý. A za jistý vrchol považuji teďko výrok ministra vnitra Chovance, který řekl, že bychom o Brexitu s Británií měli jednat samostatně, než se prej Evropská unie rozhoupe. Za to by, myslím, normální zemi musel rezignovat. Skutečně za takovou bezbožnou hloupost. Tam začíná otázka, o čem bychom jednali. Jako my máme v Británii se odhaduje asi 40 tisíc lidí našich, kteří tam pracují. Poláci tam mají něco mezi 800 tisíci až milionem. Slováci asi 90 tisíc. Náš premiér řekl, že našich lidí v Británii se Brexit nesmí dotknout nějak. Těch 40 tisíc. Já bych se zeptal, už jste o tom mluvil s jejím veličenstvem? Jak by vyjednával Chovanec? Já myslím, že ten umí česky a ještě blbě. Ten může dělat policejní reformy, kdy se to zametá. To jako na mě můžou zkoušet, ale tak blbej nejsem, abych jim žral všechno, co o tom řeknou. A ještě teda on se bude montovat do Brexitu. Já myslím, že oni to dělají jenom kvůli tomu, že tady se blížejí volby a tyhle ty politici, oni potřebují ty své posty v těch svých prohnilých stranách nějak si tam předvádět, aby je zvolili na ty jejich prohnilý funkce. A kvůli tomu on je schopný říct věc, která, kdyby to náhodou někdo zaslech, což naštěstí Chovance ve světě nikdo neposlouchá, tak by z toho mohla být dokonce evropská ostuda. Fascinuje mě to, stejně tak, jako mě fascinuje, že někdo si může myslet, že my bychom mohli zahájit jednání s Velkou Británií a dát Evropu na chvíli stranou, abychom projednali třeba dovoz hrušek nebo vývoz palačinek. Je to kus křupanství, který je podobný tomu, jako když jsem zahlíd oblíbenýho takzvaného tiskového mluvčího pana Ovčáčka, který zase dneska říkal, že premiér se tradičně chová jako zbabělec. To jsou poměry jako v JZD.